Ahoj, vítejte u dalšího dílu Simscastu. Dneska to bude v halloweenském duchu. No opravdu. Podívejme se tedy na to, co nás dneska čeká. Dnes se podíváme na novinky od The Sims 3 pro konzole a dodatek Posetmění, který si každý fanoušek mohl zahrát s předstihem na komunitních akcích. Povíme si něco o upírech, vyspovídáme Moni o její tvorbě strašidelných hradů a dalších staveb, a taky nás čekají duchové, to je to pravé téma. V minulém díle Simscastu jsme vás zvali na akce konající se k uvedení nového dodatku Posetmění. A dnes se podíváme, jak to na ní vypadalo. Tedy konkrétně do Prahy, do Jet Set klubu, kde mimochodem byla poprvé k vidění i konzolová verze The Sims 3. Fanoušků přišlo opravdu hodně a u počítačů se vystřídali všichni. Někteří si zahráli i The Sims 3 na konzolích. To vyšlo 29. října, stejně jako dodatek Posetmění. Jste-li ale příznivcem konzolí, určitě se vám bude líbit. Od PC verze Simu se liší především v několika věcech. Jednak Simíku můžete jejich život hned proměnit a to, jak sami chcete, k lepšímu šťastnému osudu, nebo necháte Simíka žít krutý a nelítostný život. Pomocí schopnosti karmy se tak stane naprosto spokojeným, dostanete obří jackpot, zažijete zemětřesení, kosmickou kletbu nebo poltergeist, což je přivolání těch nejhorších duchů, kteří děsí vaše simíky. Sdílejte své výtvory s online komunitou, postavte simům jejich domov a hlavně vytvořte je samotné. Splníte-li výzvy, čeká na vás sladká odměna, vyberete si, jakou karmu chcete. Vraťme se ale zpátky k eventům a dodatku Posetmění. Kdo přišel, mohl se nechat profesionálně vyfotit se simým diamantem na hlavě. Mnoha z vás se líbilo, že jste měli možná první nebo několikátou možnost potkat se s ostatními fanoušky a pobavit se o The Sims 3. Určitě se ptáte, co je vlastně nového v dodatku Posetmění. Na to se podíváme právě teď v novinkách. Začneme asi největšími změnami. Spolu s dodatkem a aktualizacemi přibyla ve hře možnost vylepšit si vašeho simíka po fyzické stránce, přesněji vyrýsování svalů a poprsí. S dalším dodatkem nechybí v Create a Sim nové účesy a oblečení, a to ve VIP nebo trochu temnějším stylu. Kožené bundy, přiléhavá trička, glamour šaty a mnohem více. Těšit se můžete i z nového města Bridgeportu. To má na rozdíl od jiných mrakodrapy, kde váš simík může bydlet v nejvyšším patře. Navštěvuje sousedy a pořádá párty na střeše. Ve městě se může pohybovat pomocí metra. Prostě kliknete na stanici a zkrátíte si cestu. Ve večerních hodinách nechte simíka, aby navštívil jeden z X barů. Jsou jimi například Vodnář, velmi populární klub s proskleným bazénem a výřivkou, nebo luxusně vybavený podnik Plasma 501, kde se dá jednoduše setkat s upírem. Dostat se do klubu ale není až tak snadné. Občas budete muset podplatit hlídače nebo se snažit proplížit kolem. Bary zavírají kolem 2. až 3. hodiny, pak všichni utečou a barman vás vyhodí. Co se týká stavebního módu, ani tady vývojáři nezůstali pozadu. Máme tu půlené stěny, možnost upravit si bazén, včetně kulatých rohů, prosklené bazény. A co na fanoušky čeká v módu bydlení? Do seznamu se vrátily například staré dobré šipky, vodní dýmka, výřivka, piano, bicí a přibyly věci jako virtuální akvárko, rakev, basa. Simové mají i nové profese. Odteď se můžete stát filmovou hvězdou nebo režisérem. Získáváte zkušenosti i jako barman. Kariéra filmové hvězdy je naprosto úžasnou branou k životu celebrity. Tou se stáváte postupně. Podbízejte se svému okolí, randěte s nejsvůdnějšími simíky a nechte se s nimi vyfotit před zraky dalších simíků. Všudy přítomní paparazzi brzy začnou pronásledovat i vás. Flirt, charisma a šarmantnost, to je přesně to, co vás dostane do vyšší třídy. Až vás budou ostatní simíci poznávat, pak se můžete těšit na malé bonusy v podobě slev a dárků.
Chcete-li hrát za nějakého svého simíka a toužíte potom, aby se z něho stal upír, máme pro vás takovou fintu. Dobře poslouchejte. Ať už jste dodatek po setmění hráli na eventu, nebo už ho máte a hrajete doma, nemohli jste si nevšimnout upíru. Jí plazmové oboce, které mají při sobě v inventáři, kdyby po ruce nebyl žádný simík k zakousnutí. Ať už jste nebo nejste skalním fandou sérií Stmívání, upířích deníků nebo pravé krve, upír v The Sims 3 vás prostě chytne za srdce a nepustí. Jsou rychlí, učenliví, vytrvalí, okouzlující a ty oči, krásné rudé barvy, jako ty moje. Navíc jim jde randění a flirtování o moc lépe než ostatním simíkům. Chcete-li zažít lásku na jednu noc, staňte se vampírem, užijte si a nakrmte se. Pokud se vám dotyčný simík bude dostatečně líbit, můžete ho proměnit na dalšího upíra. Zapněte si testovací cheaty, testing cheats enabled through. Klikněte se shiftem na poštovní schránku a dejte poznat všechny ve městě. V panelu přátel vám pak vyjedou všichni simové z města, včetně upírů. A schválně, bude mít upír krásně růžovou barvu a zelené oči, nebo bude do fialova s červenými či temnými koukadly. Upíři jsou rafinovaní. Dokáží vycítit, na co myslíte, anebo ovlivnit vaše chování. Pokud se tedy váš simík setká tváří tvář krvelačné bestii a ta ho uhrane, stane se pak loutkou v rukách upíra. A poslední rada. Upíři neradi chodí ven za denního světla. Sice jim to nic dramatického neudělá, ale náladu nebudou mít zrovna nejlepší. Neignorujte varování, nebo se stane, že se vám upír zroutí. A tohle ještě není konec, protože teď nás čeká život v záhrobí a ve strašidelném zámku. Určitě jste už na Facebooku nebo na oficiálních stránkách zaznamenali screeny honosných hradů a zámků a jiných velmi zajímavých staveb. Především tedy těch tajemných a tajuplných. V tomto Simscastu si představíme autorku, kterou je Moni Arda. S The Sims se setkala už v roce 2000 a od té doby staví jeden dům za druhým. Později se pustila do staveb hradů a zámků, venkovských sídel, do tvoření dává určitou dávku tajemna, nostalgii starých časů, i interiéry byste našli v podobném duchu. Moni tvoří podle nálady nebo když narazí na jeden stavební prvek, který ji vyloženě zaujme. Jestli si myslíte, že stavba hradu je záležitostí na několik hodin, pak se šeredně pletete. Moni si se svými výtvory opravdu vyhraje a taky jedna stavba trvá například od 14 dnů do jednoho měsíce a někdy i déle. Často si vytváří vlastní vzory a barevně je upravuje, aby vše ladilo do posledního detailu. A dokážete si představit, že byste po dvou měsících snažení postavit dokonalý zámek začali úplně odznova? Moni ano. Vedle živých simíků do hry neodmyslitelně patří i ducho. A těm se právě teď budeme věnovat. Duchem se simík stane naprosto zřejmým a jednoduchým způsobem. Musí prostě umřít. A jak to už záleží na mnoha okolnostech. Samozřejmě nejjednodušším způsobem je nechat ho umřít na stáří, čili přirozenou cestou. Duchové takto zemřelých simíků mají bílou barvu. Ano, podle zbarvení ducha můžete snadno určit osud simíka. Zahlédli jste-li někde oranžového, pak si buďte jistí, že si simík hrál se sirkami a dopadlo to tam s ním zle. Mít požární hlásič v domě se prostě vyplatí. Modrý odstín zas upozorňuje na neplavce. Respektive, mohlo se stát, že simíkovi někdo odstranil z bazénu schody? Ne, na to jsou simíci už moc chytří a vylezou i tak. Umazání schodů šlo jen do Sims 2. A co růžovo-fialový duch? Tenhle simík zažil velmi nepříjemnou smrt hlady. A i kdybyste fialovou barvu milovali, nenechávejte vaše simíky vyhladovět. S temně šedivým duchem se mohli setkat ti z vás, kteří mají cestovní horečku. Tento duch byl totiž proklet mumí. Brr. Blikající žlutozelená barva ducha znamená, že simík nebyl za života příliš šikovný a opravoval to, co neměl. Bohužel dostal zásah elektrickým proudem a skončil na hřbitově. Vůbec hřbitov je velmi zajímavé místo. Kromě duchů a náhrobků, kdo by řekl, že na hřbitově budou, zde narazíte i na rybu smrťáka. Nový černočervený simík na vás čeká v dodatku posetmění. Ano, je to duch zemřelého upíra. Je to trochu paradoxní, že nemrtvý mrtvý může zemřít, ale to je osud. A co tedy dělat, když už vám tedy nějaký simík umře
a vy z něj chcete mít ducha. Budete si muset počkat na výzvu od výzkumného ústavu, kam se dostavíte i s urnou nebo náhrobkem. Tam ho oživí a vy můžete za ducha hrát. Je ale důležité si uvědomit, že nabídka od výzkumného ústavu přichází zcela náhodně a není to vůbec pravidlem. S dodatkem povolání snů se v The Sims 3 můžete stát lovcem duchů. Je to jedno z nových svobodných povolání, které zaregistrujete na radnici. K duchařskému speciálu neodmyslitelně patří i smrtka. Co o ní víme? Můžeme se jen dohadovat, protože smrtka je v The Sims 3 nehratelnou postavou. Jednou ji ale potká každý sim. Diskutujte na naší facebookové zdi. Pokud jste během dnešního pořadu dávali dobrý pozor, budete vědět odpověď na jednoduchou otázku, která se týká dodatku posetmění. Otázka zní, co jedí upíři? Za A. Krvavé hrozny, které pěstují na stromě. Za B. Plazmové ovoce, které mají schované v inventáři. A nebo za C. Upíří překvápko, které si musí nejprve uvařit. Své odpovědi jako vždy pište na známý e-mail sims.ea@email.cz. Do předmětu uveďte upír, a to nejpozději do 20. listopadu, kdy je uzávěrka. Z došlých odpovědí vybereme 3 z vás, kteří si budou moci vybrat jednu z těchto cen dle vlastního výběru. A ještě připomínáme výherce z minulého dílu Simscastu. Z cen se mohou radovat Peter Fulop, Tadeáš Pavlas a Nora Hancová. Vítězům gratulujeme. A to ještě není vše. Zařáděte si s vašimi přáteli ve virtuální The Sims 3 výhřivce a získejte super ceny. Každý výherce se bude těšit z libovolné hry The Sims 3, dále na něj čeká osuška s motivem hry, odměníme vás také Simpointy. Výhřivku naleznete na Facebooku na této adrese. Zaškrtněte v ní políčko jen s kamarády a znovu se ponořte do výhřivky. Pak udělejte screen vás a vašich přátel v horké lázni a celé nám to pošlete na e-mail sims.ea@email.cz. Soutěžíme do 10. listopadu včetně, tak si pospěšte. Výherce vylosujeme a budeme jej kontaktovat e-mailem. Doufáme, že se vám nový díl Simscastu líbil. Samozřejmě s námi můžete komunikovat na Facebooku a nebo využijte náš YouTube kanál pro nejnovější videa a zajímavosti. Těším se na vás opět za měsíc. Ahoj.